Jmenoval se Tomáš Mráček, bylo mu 33 let, byl to ženatý domkař z Hrušky na Hané. Tento Mráček přišel dne 14. listopadu roku 1882 na četnickou stanici do Kojetína. Tak co pro nás máte? Já jsem vám chtěl něco oznámit. Stalo se něco? To já právě nevím. Tak proč mi sem chodíte, když nic nevíte? Když já mám strach, jestli se něco nestalo. A co se mělo stát? Vražda. Vražda? Našel jste nějakou mrtvolu, nebo... Právě že nenašel, ale hledal jsem... Koho? Tchána. Teda jako Otavu, Josefa. A toho chlapce Sabinského. Oni se ztratili. Počkejte, tak to je vážná věc, to budeme muset napsat protokol. Ale to je dlouhý povídání. Tak se píšeme dlouhý protokol. Tak a teď povídejte. A všechno pěkně po pořádku. Tak, můj tchán, jako Otava, on chodí s husama už 33 let. A letos v říjnu to bylo 11. tak on zase hnal husy na prodej, měl jich 127. A ještě toho malého Sabinského vzal sebou, aby mu jako ty husy honil a oni se ještě nevrátili. A není po nich ani stopa. Třeba ještě přijdou. On se tchán vždycky vracel tak za 14 dní a teď už je to přes měsíc. A ani žádnou zprávu neposlal? Neposlal. A víte, kam asi šel? To vím, já už jsem je šel hledat a vím taky, kde se asi ztratil. Tak mluvte, člověče. No, ona už tchýně měla strach a tak jsem se před týdnem dal na cestu. To jsem šel nejdřív k nějakému flódrovi, protože u toho se tchán vždycky stavoval. A ten starý flódr mě skutečně řekl, že tchán i s chlapcem u něho spali a že to bylo z neděle na pondělí, tedy 16. října. A že potom šli směrem na Moutnice. Tak já jsem šel taky do Moutnic, a tam si jedna ženská vzpomněla, že od nějakého starého hanáka koupila husu a že už mu jich moc nezbývalo a že je prodal nějaké vymazalce. Tak já jsem šel k té vymazalce a ona od něho opravdu dvě husy koupila a že prý mu zůstaly ještě tři a ty, že prý si koupil nějaký kroupa, tak já jsem šel k tomu kroupovi. A to je celé takové podivné. Co je vám podivné? No, u těch kroupů. Ona byla doma jenom stará kroupová, jako matka toho kroupy. A ona mě řekla, že ten její syn skutečně tři husy koupil od nějakého hanáka, ale že ona o tom nic neví, že mám počkat, až ten její syn přijde od svatého požehnání. Tak já jsem tam hodnou chvíli čekal a potom ta stará kroupová najednou vyběhla ven a něco tam s mladým venku mluvili. A pak ten mladý kroupa vešel do světnice, já jsem se ho ptal, jestli tu středu po Císařských hodech kupoval poslední tři husy od nějakého starého hanáka a on řekl, že jo. Ale do očí se mě ani nepodíval a taky ke stolu si sedl tak nějak bokem, abych mu neviděl do tváře a tak divně mě odpovídal, že přidal za každou tu husu zlatku. A to já jsem věděl, že tchán chce nejmíň jednu zlatku 20 krycarů. A když jsem se optal na chlapce, tak ten kroupa tvrdil, že žádného chlapce neviděl. A potom zase, že prý ten chlapec čekal venku. A tak pořád jinak. A když jsem se ptal, kam od nich tkán s tím chlapcem odešli, tak ten kroupa řekl, že šli na Těšany. A to já jsem jistě věděl, že lže. Protože když tchán přece už poslední husy prodal, tak proč by si zacházel směrem na Těšany, když mohl jít rovnou cestou domů? Ten kroupa se mně vůbec nic nelíbil. A když měl tchán 127 hus a všechny prodal, to on musel mít u sebe dobře 140 zlatých. A to už jsou nějaké peníze, ne? Dál už jste nezjistil nic? No, já jsem chtěl od těch kroupů odejít. No, ta stará kroupová mě pořád přemlouvala, abych u nich zůstal přes noc. A to se mně vůbec nic nelíbilo, tak já jsem odešel. A přemýšlel jsem, kam ještě zajít, kde by mě co řekli. A zašel jsem k učitelovi. Řekl jsem mu, co a jak a ptal jsem se ho na toho kroupu. Ten učitel byl moc rozumný člověk a o kroupovi mluvil nedobře, že prý už byl několikrát trestaný a že nerad pracuje a že je to vůbec člověk hrubý a špatný. Tak já jsem si myslel, že bych to měl všechno ohlásit, proto jsem tady. Podívejte, to je vážná věc, co vy tady povídáte. Ty Moutnice, to je někde... U Židlochovic, že? Ano, to ano.
Tak já to ohlásím čedníkům v Šidlochovicích, aby se na to podívali. Až budou něco vědět, tak vám dají zprávu. Tak vám děkuju, pane strážmistře. Když ona tchyně už má strach a taky rodiče toho chlapce se už ptají, že... Tak... Četníci ze Židlochovic se na to sice podívali, ale ne, že by se zrovna samou horlivostí přetrhli. Dali prostě v Moutnicích vybubnovat, ať se přihlásí, kdo by o těch dvou hanácích něco věděl. To jest o 63-letém Josefu Otavovi a o 11-letém Josefu Sabínském. A protože nikdo nevěděl nic víc než to, co zjistil Tomáš Mráček při svém soukromém pátrání, tak byl zase klid. Až za několik dní přišel k moutnickému starostovi Švec Sadílek a že prý si na něco vzpomněl a kdesi cosi, a takže raději ty boty přinesl. Ukázal panu starostovi vysoké boty a že prý takové boty v Moutnicích nikdo nenosí, ani nikdy nikdo nenosil. Takové boty, že se prý za starodávna nosili nahané, a tak jestli oni třeba nepatřili tomu starému hanákovi, co se ztratil, jak ho onehdy vybubnovali. Pan starosta naznal, že by to mohla být důležitá stopa. A jakže jste k těm botám přišel, Sadílku? Ty mě před časem přinesli na zprávu. Ale kdo, Sadílku? No, přece stará Kroupová. A CK četnictvo se dalo do pohybu. Protože jen tak nějaké řeči a povídání to vlastně nic není. Ale boty, boty, to je důkaz. Corpus delicti. U Tomáše Kroupy byla provedena prohlídka a našel se zbytek řemene, na němž nosíval starý Otava koženou brašnu. Ve studni před Kroupovým stavením se pak našla čepice a šátek. Tomáš Kroupa byl zatčen. Jmenujete se Tomáš Kroupa? Ano. Kolik je vám let? 35. Zaměstnání? Domkař v Moutnicích, ale při příležitosti chodím taky na tovarych. Tak napíšeme domkař a nádeník. Tak prosím. Katolík? Ano, prosím. Svobodný? Ženatý, prosím. Jenomže já se ženou nejsem, já žiju jenom s matkou. Byl jste již někdy trestán? Několikrát, prosím, ale jenom pro takové menší krádeže. Umíte číst a psát? Ne, prosím, já jsem chodil moc málo do školy. A teď k věci. Pamatujete si, jak přišli do Moutnic ti dva hanáci, starý a mladý, a jak prodávali husy? A to já si dobře pamatuju, to bylo pár dní po císařských hodech. Přesně 18. října tohoto roku. Koupil jste vy sám od nich nějaké husy? Koupil, prosím, 3. On ten starý hanák už měl jenom 3 poslední, tak jsem je koupil. Pozlat se. To bylo v tu středu 18. října. No, jak jsem říkal, po císařských hodech. Kdy vy jste s tím hanákem mluvil? Odpoledne? Nebo kdy? No, tak nějak popolední to mohlo být. Ale před vámi kupovala husy nějaká Vymazalová a ta udává, že se už smrákalo. Tak... To může být, že už to bylo nějak později, co odpoledne nebo k večeru. Ti hanáci byli u vás v domku? Ne, prosím, to my jsme všechno vyřídili venku. Kam potom šli? Potom šli pryč, jako na Těšany. A už jste je neviděl? Už jsem je neviděl. Znáte tyto boty? Ty boty potřívali mému otci. Švec Sadílek udává, že takové boty v Moutnicích nikdo nenosil. Ty boty koupila kdysi otci matka na trhu, až ve Slavkově. Ale on je otec málo nosil celkem. No, na to ty boty zrovna nevypadají. Při prohlídce vašeho domku dne 12. prosince toho roku byly nalezeny tyto kousky řemene. Co k tomu můžete říct? Ty řemeny... A ty jsem našel jednou v lese, kdy jsem byl prodříví. Znáte tento šátek a tuto čepici? Ty věci jsem já nikdy neviděl. Našli se ve studně před vaším domkem. To já nevím, jak se tam mohli dostat. Podívejte se na tohle. Co to je? To je chodidlo. Neboli šlapka. Lidská šlapka, která se našla, když bylo u vás na dvoře kopáno. Ale... Já jsem nikoho nezabil. Tomáši Kroupo, zapíráte zbytečně. Vy jste byl poslední, kdo v Moutnicích s těmi hanáky mluvil.
Po té středě 18. října toho roku je už nikdo ani okem nespatřil. Vaše matka dala kšeftci Sadílkovi na správu boty, které podle svědectví příbuzných Josefa Otavy nepochybně patřily tomuto starému Hanákovi. Při domovní prohlídce se u vás našly další zcela nepochybné stopy. Vidíte sám, že každé další zapírání by bylo úplně zbytečné. Já teda přiznávám, ano, ti Hanáci u mě byli a oni byli na mém dvoře zakopaní, ale já jsem je nezabil. My jsme je potom zase vykopali a teď jsou na mém poli, co mám propachtované. Tam jsme je zakopali, ale já jsem ty Hanáky nezabil. Můžete přesně ukázat to místo, kde jsou nyní obě mrtvoly zakopané? No, můžu. A nyní, Tomáši Kroupo, popravdě udejte, jak se to všechno stalo. Tak to bylo tu středu po Císařských horech. Já jsem od toho starého Hanáka koupil poslední 3 husy, ale on už byl večer, tak já jsem ty Hanáky pozval k nám, matka jim chtěla dát trošku polívky, jenomže my jsme měli doma jenom 1 lžičku, my jich víc nemáme. Tak já jsem šel k Váhalovi, ten bydlí v druhé půlce našeho domku, no a od toho Váhaly jsem vypůjčil ještě 2 lžičky a matka ta potom odešla. Kam? Do Rozárova. Ona šla k nějakému Škrdlovi, protože můj mladší bratr, on se jmenuje Vendelin, on je na vojně ve Vídni a matka mu chtěla poslat dopis, tak ten Škrdla jí to vždycky píše, když on umí psát, víte. No a ti Hanáci, když oni snědli tu polívku, tak já jsem donesl trochu slámy a oni si lehli. Jak? Co jak? Jak leželi ti Hanáci? No tak, leželi vedle sebe. Nohama ke dveřím. Co jste dělal vy? Já jsem si taky lehl do postele. No a potom někdo klepal, já jsem vyšel ven a tam stál Kubínek. Filip Kubínek. On chtěl, aby jsme šli do lesa. Tak v noci? No, aby jsme šli jako krást dřevo. Ale já jsem nechtěl jít, že jsou u mě ti Hanáci, tak ten Kubínek se vyptával, co a jak, a jestli u sebe mají peníze, teda ti Hanáci. A víš co, povídá Kubínek, my ty Hanáky zabijeme. Ježišmarja, já jsem se hrozně polekal. A co jste na to řekl? No, já jsem řekl, že to já neudělám, že já přece nemůžu zabít ani prase. Co na to řekl Kubínek? Kubínek říkal, že ať se nestarám, že už to nějak spořádám, že on přivede ještě 2 kamarády. Co bylo dál? Já jsem potom čekal venku, až Kubínek přišel s těma kamarádama. Kdo to byl? To byl prosím můj soused, jako Filip Váhala, a potom nějaký partika, Martin partika. A já jsem zase ale řekl, že já nikoho zabíjat nebudu, a Kubínek na to řekl, ať teda vartuju venku s Váhalou, že oni to s partikou spraví sami. No tak my jsme s Váhalou čekali, až Kubínek ve světnici zakašlal. To bylo jako znamení pro nás. Jak dlouho to trvalo? Já nevím. Já jsem měl strach. Ten Kubínek říkal, že bylo hned po nich. No a potom jsme vykopali na mém dvoře jámu. No a tam jsme ty Hanáky dali a zaházeli hnojem. A Kubínek nám dal každému 10 zlatých. A všecko ostatní, co zbylo, to jsme spálili v peci, tu hůl. Jakou hůl? To byla hůl toho staršího Hanáka. Jak vypadala? No, jako hůl dole tenčí. Nahoře byla taková tlustší, s takovou bakulou asi jako pěst. A ta bakula byla celá od krve. Tak já jsem tu hůl spálil. Co se stalo potom? Potom ti kamarádi odešli a za chvíli přišla matka. A když ty Hanáky nikde neviděla, tak já jsem jí řekl, co se stalo, a matka se tak ulekla, že z toho nemoc neměla. Chtěla to všecko vyzradit,
Až jsem mi musel slíbit, že ty mrtvoly z našeho dvorku odstraním. Jo, a potom zas přišel nějaký Hanák. Jaký Hanák? A to byla nějaká přízeň nebo co od toho starého Hanáka. No on se vyptával na ty dva, tak já jsem dostal rozdíl. Kdy to bylo? To už bylo v listopadu. No tak my jsme... Kdo my? No zase já, Váhala a ten Kubínek s Partikou. My jsme ty mrtvoly vykopali a dali jsme je do dvou měchů. A zakopali jsme je na poli, co já mám propachtované. A potom, to už bylo v prosinci. No, to mě četník zatkl v prosinci. Víc už nic nevím. Ale u toho zabíjení jsem já nebyl. To všecko spravil ten Kubínek. Celá ta chmurná výpověď zní docela věrohodně. Zdá se, že je všechno jasné. Ale není. Neboť se zjistí, že toho dne, 18. října 1882, byl Filip Kubínek ještě v židlochovické věznici a že se vrátil do Moutnic až 20. října. Já jsem při tom prvnějším výslechu pravdu nemluvil. Ti dva Hanáci přišli sice ke mně 18. října, zůstali u mě přes noc, jak jsem už povídal, ale... Protože druhý den moc pršelo, zůstali ještě u mě. A potom ještě jednu noc, ono pořád pršelo. A oni taky byli unavení. A tak ta vražda se stala až 20. října. To už byl Kubínek zpátky. A toho 20. se to všechno stalo tak, jak jsem už povídal. Ale jsou tady ještě ty lžičky. Ta tragikomická historie dvou lžiček. Tomáš Kroupa si je vypůjčil od Váhalů 18. října a 19. října je už vrátil. Jsou na to svědci, Váhalová a její děti. U Kroupů, jak bylo komisí nedělně zjištěno, byla pořád jen jedna lžička. A řekneme-li to velmi stručně, ten nedostatek příborů dostal Kroupu na šibenici. Neboť čím by byli ti Hanáci jedli, 19. a 20. října, kdyby byla Kroupova opravená výpověď pravdivá. Kromě toho byl 19. října u Kroupů soused Petula a žádného Hanáka neviděl. Filip Váhala se bez děky přizná sám, když koncem listopadu bez rozloučení uteče od rodiny, pracuje několik dní v Rakousku a hledá tam kněze, který by mluvil moravsky, aby se mu mohl vyspovídat. Když ho přišel četník zatýkat, klesl mu k nohám a prosil o milost. Postupně jsou zatčeni všichni čtyři spolupachatelé. Jsou vzájemně konfrontováni a pravda, zrnko po zrníčku, vyplouvá na povrch. Josefa Otavu a malého Josefa Sabinského zabil Tomáš Kroupa společně se svým sousedem Filipem Váhalou. Martin Partika a Filip Kubínek pomáhali až při odklízení mrtvol z Kroupova dvorku na pole. Desítky stránek vyšetřovacích protokolů se podobají účetním knihám. U všech čtyř kamarádů se zlatku po zlatce a krejcar po krejcaru sledují všechny výdělky a vydání v říjnu a v listopadu a u všech čtyř je konstatováno, že výdaje podstatně přesahují příjmy. Rozdíl byl uhrazen z velké červené tobolky Josefa Otavy. Ale ještě je zde matka, 63letá Františka Kroupová, vdova, katolička, domkářka, bytem v Moutnicích. Starosta Bartoloměj Žáček posílá soudu vysvědčení mravů a majetnosti. Od představenstva obce Moutnické se tímto na důkaz pravdy potvrzuje, že mravné chování Františky Kroupové nebylo chvalitebné, neb své dítky velmi špatně vychovávala. Prokrádež častěji v podezření a vůbec v obci ve špatné pověsti byla. Majetnost nemá ta sama docela žádnou. Já o té vraždě docela nic nevím.
Já jsem ten večer doma nebyla, já jsem byla u nějakého škrdlí v Rozárově, aby mě napsal dopis synovi, ale on mě ho nenapsal, protože jsme nevěděli adresu. A když jsem přišla domů, tak jsem se divila, kam se ti Hanáci poděli a syna jsem se ptala, kam oni odešli. A on byl nejdřív ticho a potom začal plakat a naříkat, že už je to neštěstí hotový. Já jsem vykřikla, jaký neštěstí? A on řekl, my jsme zabili. No to jsem klesla jako omdlená, sotva jsem se z toho zpamatovala, celé 3 dny jsem ležela, nic jsem nejedla, nic jsem nemluvila a syna jsem se už na nic neptala. Ani slovo z toho není pravda. Dozorce v židlochovické věznici slyšel, jak Tomáš Kroupa volá přes chodbu. Matko, já už jsem všechno přiznal, ale vy řekněte, že jste byla u toho škrdlí. Nebylo těžké zjistit, že u toho škrdlí byla Kroupová až týden po vraždě. Takže 18. října byla Kroupová doma a u vraždy tak či onak asistovala. V listopadu si koupila nový kožich za 20 zlatých. A proto se odsuzují Tomáš Kroupa za zločin dokonané úkladné loupežné vraždy k trestu smrti. Filip Váhala za zločin dokonané úkladné loupežné vraždy k těžkému žaláři až do smrti. Františka Kroupová za zločin vzdálené spoluviny na vraždě prosté a za zločin účastenství v loupeži k těžkému žaláři na 5 let, zostřenému jedním postem měsíčně. Martin Partika za zločin nadržování ukrýváním k žaláři na 5 měsíců. Filip Kubínek za zločin nadržování ukrýváním k žaláři na 5 měsíců, doplněnému jedním postem každých 14 dní. Já jsem při tom prvnějším výslechu pravdu nemluvil. Ti 2 Hanáci přišli sice ke mně 18. října, zůstali u mě přes noc, jak jsem už povídal, ale protože druhý den moc pršelo, zůstali ještě u mě. A potom ještě jednu noc, ono pořád pršelo. A oni taky byli unavení. A tak ta vražda se stala až 20. října. To už byl Kubínek zpátky. A toho 20. se to všechno stalo tak, jak jsem už povídal. Ale jsou tady ještě ty lžičky. Ta tragikomická historie 2 lžiček. Tomáš Kroupa si je vypůjčil od Váhalů 18. října a 19. října je už vrátil. Jsou na to svědci, Váhalová a její děti. U Kroupů, jak bylo komisionálně zjištěno, byla pořád jen 1 lžička. A řekneme-li to velmi stručně, ten nedostatek příborů dostal Kroupu na šibenici. Neboť čím by byli ti Hanáci jedli 19. a 20. října, kdyby byla Kroupova opravená výpověď pravdivá? Kromě toho byl 19. října u Kroupů soused Petula a žádného Hanáka neviděl. Filip Váhala se bez děky přizná sám, když koncem listopadu bez rozloučení uteče od rodiny, pracuje několik dní v Rakousku a hledá tam kněze, který by mluvil moravsky, aby se mu mohl vyspovídat. Když ho přišel četník zatýkat, klesl mu k nohám a prosil o milost. Postupně jsou zatčeni všichni 4 spolupachatelé. Jsou vzájemně konfrontováni a pravda, zrnko po zrníčku, vyplouvá na povrch. Josefa Otavu a malého Josefa Sabinského zabil Tomáš Kroupa společně se svým sousedem Filipem Váhalou. Martin Partika a Filip Kubínek pomáhali až při odklízení mrtvol z Kroupova dvorku na pole. 10 stránek vyšetřovacích protokolů se podobají účetním knihám. U všech 4 kamarádů se zlatku po zlatce a krejcar po krejcaru sledují všechny výdělky a vydání v říjnu a v listopadu a u všech 4 je konstatováno, že výdaje podstatně přesahují příjmy. Rozdíl byl uhrazen z velké červené tobolky Josefa Otavy.
Ale ještě je zde matka. 63letá Františka Kroupová, vdova, katolička, domkářka, bytem v Moutnicích. Starosta Bartoloměj již koncem listopadu bez rozloučení uteče od rodiny, pracuje několik dní v Rakousku a hledá tam kněze, který by mluvil moravsky, aby se mu mohl vyspovídat. Když ho přišel četník zatýkat, klesl mu k nohám a prosil o milost. Postupně jsou zatčeni všichni čtyři spolupachatelé. Jsou vzájemně konfrontováni a pravda, zrnko po zrníčku, vyplouvá na povrch. Josefa Otavu a malého Josefa Sabinského zabil Tomáš Kroupa společně se svým sousedem Filipem Váhalou. Martin Partika a Filip Kubínek pomáhali až při odklízení mrtvol z Kroupova dvorku na pole. Desítky stránek vyšetřovacích protokolů se podobají účetním knihám. U všech čtyř kamarádů se zlatku po zlatce a krejcar po krejcaru sledují všechny výdělky a vydání v říjnu a v listopadu a u všech čtyř je konstatováno, že výdaje podstatně přesahují příjmy. Rozdíl byl uhrazen z velké červené tobolky Josefa Otavy. Ale ještě je zde matka, 63letá Františka Kroupová, vdova, katolička, domkářka, bytem v Moutnicích. Starosta Bartoloměj Žáček posílá soudu vysvědčení mravů a majetnosti. Od představenstva obce Moutnické se tímto na důkaz pravdy potvrzuje, že mravné chování Františky Kroupové nebylo chvalitebné, neb své dítky velmi špatně vychovávala. Prokrádež častěji v podezření a vůbec v obci ve špatné pověsti byla. Majetnost nemá ta sama docela žádnou. Já o té vraždě docela nic nevím. Já jsem ten večer doma nebyla, já jsem byla u nějakého škrdlí v Rozárově, aby mě napsal dopis synovi, ale on mě ho nenapsal, protože jsme nevěděli adresu. A když jsem přišla domů, tak jsem se divila, kam se ti Hanáci poděli a syna jsem se ptala, kam oni odešli. A on byl nejdřív ticho a potom začal plakat a naříkat, že už je to neštěstí hotový. Já jsem jí křikla, jaký neštěstí? A on řekl, my jsme zabili. No to jsem klesla jako omdlená, sotva jsem se z toho vzpamatovala, celé 3 dny jsem ležela, nic jsem nejedla, nic jsem nemluvila a syna jsem se už na nic neptala. Ani slovo z toho není pravda. Dozorce v židlochovické věznici slyšel, jak Tomáš Kroupa volá přes chodbu. Matko, já už jsem všechno přiznal, ale vy řekněte, že jste byla u toho škrdli. Nebylo těžké zjistit, že u toho škrdli byla Kroupa. Co bylo dál? Já jsem potom čekal venku, až Kubínek přišel s těma kamarádama. Kdo to byl? To byl prosím můj soused, jako Filip Váhala, a potom nějaký Partika, Martin Partika. A já jsem zase ale řekl, že já nikoho zabíjat nebudu, a Kubínek na to řekl, ať teda vartuju venku s Váhalou, že oni to s Partikou spraví sami. No tak my jsme s Váhalou čekali, až Kubínek ve světnici zakašlal. To bylo jako znamení pro nás. Jak dlouho to trvalo? Já tak to já nevím. Já jsem měl strach. Ten Kubínek říkal, že bylo hned po nich. No a potom jsme vykopali na mém dvoře jámu. No a tam jsme ty Hanáky dali a zaházeli hnojem. A Kubínek nám dal každému 10 zlatých. A všecko ostatní, co zbylo, to jsme spálili v peci, tu hůl. Jakou hůl? To byla hůl toho staršího Hanáka. Jak vypadala? No, jako hůl dole tenčí, nahoře byla taková tlustší, s takovou bakulou asi jako pěst. A ta bakula byla celá od krve. Tak já jsem tu hůl spálil. Co se stalo potom? Potom ti kamarádi odešli a za chvíli přišla matka. A když ty Hanáky nikde neviděla, tak já jsem jí řekl, co se stalo a matka se tak ulekla, že,
Že ti z toho nemoc neměla. Chtěla to všecko vyzradit. Až jsem mi musel slíbit, že ty mrtvoly z našeho dvorku odstraním. Jo, a potom zas přišel nějaký Hanák. Jaký Hanák? A to byla nějaká přízeň, nebo co, toho starého Hanáka. No, on se vyptával na ty dva, tak já jsem dostal rozdíl. Kdy to bylo? To už bylo v listopadu. No, tak my jsme... Kdo my? No, zase já, Váhala a ten Kubínek s Partikou. My jsme ty mrtvoly vykopali a dali jsme je do dvou měchů. A zakopali jsme je na poli, co já mám propachtované. A potom, to už bylo v prosinci. No, to mě četník zatkl v prosinci. Víc už nic nevím. Ale u toho zabíjení jsem já nebyl. To všecko spravil ten Kubínek. Celá ta chmurná výpověď zní docela věrohodně. Zdá se, že je všechno jasné. Ale není. Neboť se zjistí, že toho dne, 18. října 1882, byl Fito starému Hanákovi. Při domovní prohlídce se u vás našly další zcela nepochybné stopy. Vidíte sám, že každé další zapírání by bylo úplně zbytečné. Já teda přiznávám, ano, ti Hanáci u mě byli a oni byli na mém dvoře zakopaní, ale já jsem je nezabil. My jsme je potom zase vykopali a teď jsou na mém poli, co mám propachtované. Tam jsme je zakopali, ale já jsem ty Hanáky nezabil. Můžete přesně ukázat to místo, kde jsou nyní obě mrtvoly zakopané? No, můžu. A nyní, Tomáši Kroupo, popravdě udejte, jak se to všechno stalo. Tak to bylo tu středu po Císařských horech. Já jsem od toho starého Hanáka koupil poslední tři husy, ale on už byl večer, tak já jsem ty Hanáky pozval k nám. Matka jim chtěla dát trošku polívky. Jenomže my jsme měli doma jenom jednu lžičku, my jich víc nemáme. Tak já jsem šel k Váhalovi, ten bydlí v druhé půlce našeho domku. No a od toho Váhaly jsem vypůjčil ještě dvě lžičky. A matka ta potom odešla. Kam? Do Rozárova. Ona šla k nějakému Škrdlovi, protože můj mladší bratr, on se jmenuje Vendelin, on je na vojně ve Vídni a matka mu chtěla poslat dopis, tak ten Škrdlej to vždycky píše, když on umí psát, víte. No a ti Hanáci, když oni snědli tu polívku, tak já jsem donesl trochu slámy a oni si lehli. Jak? Co jak? Jak leželi ti Hanáci? No tak, leželi vedle sebe, nohama ke dveřím. Co jste dělal vy? Já jsem si taky lehl do postele. No a potom někdo klepal, já jsem vyšel ven a tam stál Kubínek, Filip Kubínek. On chtěl, aby jsme šli do lesa. Tak v noci? No, aby jsme šli jako krás dřevo. Ale já jsem nechtěl jít, že jsou u mě ti Hanáci, tak ten Kubínek se vyptával, co a jak, a jestli u sebe mají peníze, teda ti Hanáci. A víš co, povídá Kubínek, my ty Hanáky zabijeme. Ježišmarja, já jsem se hrozně polekal. A co jste na to řekl? No, já jsem řekl, že to já neudělám, že já přece nemůžu zabít ani prase. Co na to řekl Kubínek? Kubínek říkal, že ať se nestarám, že už to nějak spořádám, že on přivede ještě dva kamarády. Před týdnem dal na cestu. To jsem šel nejdřív k nějakému Flodrovi, protože u toho se Tchán vždycky stavoval. A ten starý Flodr mě skutečně řekl, že Tchán i s chlapcem u něho spali a že to bylo z neděle na pondělí, tedy 16. října. A že potom šli směrem na Moutnice. Tak já jsem šel taky do Moutnic a tam si jedna ženská vzpomněla, že od nějakého starého Hanáka koupila husu. A že už mu jich moc nezbývalo a že je prodal nějaké vymazalce. Tak já jsem šel k té vymazalce a ona od něho opravdu dvě husy koupila. A že prý mu zůstaly ještě tři a ty, že prý si koupil nějaký Kroupa, tak já jsem šel k tomu Kroupovi. A to je celé takové podivné. Co je vám podivné? No,
u těch Kroupů. Ona byla doma jenom stará Kroupová, jako matka toho Kroupy. A ona mě řekla, že ten její syn skutečně 3 husy koupil od nějakého Hanáka, ale že ona o tom nic neví, že mám počkat, až ten její syn přijde od svatého požehnání. Tak já jsem tam hodnou chvíli čekal a potom ta stará Kroupová najednou vyběhla ven a něco tam s mladým venku mluvili. A pak ten mladý Kroupa vešel do světnice, já jsem se ho ptal, jestli tu středu po Císařských hodech kupoval poslední 3 husy od nějakého starého Hanáka a on řekl, že jo. Ale do očí se mě ani nepodíval a taky ke stolu si sedl tak nějak bokem, abych mu neviděl do tváře a tak divně mě odpovídal, že přidal za každou tu husu zlatku. A to já jsem věděl, že tchán chce nejmíň 1 zlatku 20 krycarů. A když jsem se optal na chlapce, tak ten Kroupa tvrdil, že žádného chlapce neviděl. A potom zase, že prý ten chlapec čekal venku. A tak pořád jinak. A když jsem se ptal, kam od nich tchán s tím chlapcem odešli, tak ten Kroupa řekl, že šli na Těšany. A to já jsem jistě věděl, že lže. Protože když tchán přece už poslední husy prodal, tak proč by si zacházel směrem na Těšany, když mohl jít rovnou cestou domů? Ten Kroupa se mně vůbec nic nelíbil. A když měl tchán 127 hus a všechny prodal, to on musel mít u sebe dobře 140 zlatých. A to už jsou nějaké peníze, ne? Dál už jste nezjistil nic? No, já jsem chtěl od těch Kroupů odejít. A ta stará Kroupová mě pořád přemlouvala, abych u nich zůstal přes noc. A to se mně vůbec nic nelíbilo, tak já jsem odešel. A přemýšlel jsem, kam ještě zajít, kde by mě co řekli. A zašel jsem k učitelovi. Řekl jsem mu, co a jak a ptal jsem se ho na toho Kroupu. Ten učitel byl moc rozumný člověk a o Kroupovi mluvil nedobře, že prý už byl několikrát trestaný a že nerad pracuje a že je to vůbec člověk hrubý a špatný. Tak já jsem si myslel, že bych to měl všechno ohlásit, proto jsem tady. Podívejte, to je vážná věc, co vy tady...